Ale tohle byla půjčovna, že jo? Si chci půjčovna. Ale já vím, ale já to vždy nevím. Já nebudu dávat auto, vracet auto prostě někomu, že to je televize pěstky zase do auto. Ne, vlastně. Já ho mám půjčený, zatím se nikdo neopal. No ale pětka zavolala. Pětka teď nějak skončila, ne? Měli to předem ohlásit prostě a hlavně pětka já... Pětka ještě nějak skončila, ne? Když to auto mi pětka předala, no, tak to já někomu si zvímu. Pojď to zase budeš mít koncert. No samozřejmě, no tak nikomu nejte vládu. Tak jo, zar a snílu, ať si na ní, jo.